Čau lidi, já jsem Modra a já vás vítám u dalšího videa. Dneska tu máme po dlouhý době video z baštičky. Třetí díl. Dneska budeme dělat salát, ale nejen tak ledajaký salát, můj salát. Chtěl jsem vám ještě říct, že to budu dělat pomocí váhy. Tak uvidíme, jak to dopadne, protože ta váha trošku zlobí. No. Tak a můžeme se brhnout rovnou ke stolu, kde to mám všechno připravený. Budeme k tomu potřebovat dvě jarní cibulky, kousky takový spíš. Potom tradiční pomazánkové máslo s pažitkou. Uherákové kmotrovky. Potom samozřejmě citron. Potom stejková pepřová omáčka. Potom jsem si vybral nějakou ďábelskou omáčku. Potom jako další omáčku, tedy je chili omáčka, která je vážně pálivá. Potom hořtice, jakákoliv hořtice. A na závěr jako koření jsem si vybral to nejpálivější, co tady mám doma. Máme doma chili bircaj. Tak, prvně si vezmeme tady ty jarní cibulky, dvě kousky, a nakrájíme na kolečka. Tak, David, pozor, až se mi tady neprořezáte. A nesmím zapomenout, že to dělám na váhu, takže já bych tam asi měl přidat tak 20 gramů tady tohle. Uvidíme, kolik tohle bude. Tak, uvidíme, kolik to bude. Jo, já jsem to ještě nezapl. Tady můžete vidět, jak mě ta váha hezky zlobí, no. Tak a tohle z toho přesuneme s kysem. 12, 10, 9, co? Normálně, prosím. Jak 71? 0? OK, tak váha to asi... Váha mě asi... Mě tady chce naštvat. Víte co? Já kašlu na váhu. Váha prostě mě dneska zlobí, no, takže dneska to budeme dělat bez váhy. Když jsem sliboval, že to chci dělat z váhu, tak to bohužel bude bez váhy. Tak, já to ještě nakrájím takhle k tomu bílému. Tak. Takhle by zrovna mohlo být nějakých asi 20 gramů. Tak, tak, ten to necháme tady. Tak. Jo, tady to máme. Teď přijde na řadu pomazánkový máslo. Tak. Potřebuji si vzít nějaký normální nůž, který na namazání. Takže jsem si tady vzal žličku a jdeme to tady vykydat. Já si myslím, že všechno už bude asi stačit. Dobře, tak. Tohle možná bude tak stačit. Dobrý. Tak, teď si potřebuji vzít něco, čím to asi budu míchat. Mně to přijde jako málo. Tam toho přidám víc. Tak. Já si myslím, že tohle bude, že tohle asi bude stačí a že tohle asi stačí a já si jdu pro něco, čím to asi zamíchám, protože tohle z toho žličku to asi míchat asi jako úplně, alebo já to zamíchám. Kde to velmi blbě, no. Možná by bylo lepší, kdybych to zamíchal něčím trošku jiným. No, já něco najdu a uvidíme.
Tak, vzal jsem si na to vařečku teda a jdem to s tím zamíchat nějak. Já nevím, jestli jsem tam toho dal. Trošku možná moc jsem tam toho dal, jakoby ty jarní cibulky. No, uvidíme ještě, jak to dopadne. Nechci to jako vážně dělat znova, takže... Snad to nějak dobře dopadne ještě. No to ještě nějak pro jistou zachráním. Tak. Tak, teď přijde na řadu uhrákové knoflovky. Dobře. Dobře, tak... Tohle bude tak stačit. No. Vidíme. Nakrájíme to prostě takhle tímhle s tím stylem a přehodíme hezky zase k tomu. Tak. A jdeme zase míchat. Snad to bude dobrý. A tím to moc jako salát nevypadá. No, uvidíme ještě. Uvidíme. To je teprve začátek ještě. Tenhle ještě jako není konec, takže... Třeba to ještě se nějak zachrání, uvidíme, tak. Jo, a já ještě málem zapomněl, budeme ještě potřebovat sýr k tomu. Ale ten teďkom není potřeba, ten bude až na konec. Takže tak. Tak, teď přijde na řadu ta stejková pepřová omáčka. Tak. S tou hlavně opatrně, jo. Nechutná to jako by moc dobře, ale je to jako by trošku jako by na... dochucení, tak to nepřežeňte s tím hlavně, jo. Jakože vážně, jakože tam dávajte si na to pozor, kolik tam zadáváte, tak. A jen to nepřežeňte skoro jako já. Tak. A zamícháme. Tak, až to bude takhle krásně zamíchaný, tak k tomu přijde ta ďábelská omáčka. S touto taky hlavně nepředejte. Ještě zatřepat. Já vím, nejsou to úplně nejpohodlnější zvuky. On to nějak neteče. A už. Tak jako decentně nějak. Dobrý. Ale nebudem s ničím předhánět, jo? Vážně jako, že ne. Tak, zamícháme. Tak. No už to jako trošku připomíná salát, ale ještě není všechno to. Takže teď asi přijde na řadu tenhle ten krásný citron, tak, který teda musím ještě načít, tak to bude chvilku trvat. Tak, krásně jsem to rozdělal a teď by tam mělo přijít asi tak 5 kapek. To je trošku víc, ale jestli tam dejte, kolik toho chcete. Přece jen jako vy si to můžete trošku pokyselit, jo. Tak, a zamícháme. Tak, ten citronový nádech, to je tam úplně dobrý, takže. No, možná je toho trošku málo, ale to se časem ještě změní, to za chvilku se změní. Tak, nadále tady máme chili omáčku, jsou tu vážně opatrně, ta je velmi pálivá. Když vidím, jak tam přichází ty pálivé věci, tak... Jestli vás z toho nebude bolet huba. Uvidíme.
Tak. No, už je to taková, jakoby taková hmotnost, jakoby taková, takový ten tvar už jakoby to připomíná, ten salát, ale uvidíme, jak to ještě bude chutnat. Očima to nemůžu jakoby chutnat, no. Takže, tak. Potom tady máme tu naši milovanou hořčici. A já si dojedu pro žličku. Tak hlavně s tou hořčicí to nepřeřeňte moc, takže já tam dám tak 3/4 žličky. Možná. Dobře, tak jednu takovou kafovou lžičku. Tak. No, uvidíme ještě. Tak, ta hořčice jakoby to ještě trošku jakoby, že už se tam jakoby moc nějak neroztejká. Tak, už to mě to spíš připomíná takovou kašu nějakou, takovou jakoby salátovou. No, a potom tady přijde ještě naše milovaný chili bird's eye. Dejte si tam jak chcete, hlavně si to nedávejte tam jak já. Já jsem vážně nemehlo. Tak, a zamícháme. Tak, no a jakoby, možná by tam mohlo být ještě teda toho trošku víc, takže jestli chcete, tak jestli vám to nebude vadit, tak já tam ještě trošku přidělám. Já si myslím, že tohle už tam asi můžu dát, protože už je to stejně jedno. To už by se stejně spotřebovalo i jak tak, všelijak. Takže, no, jakoby nic moc, ale aspoň něco. Tak, možná ještě si tam dáme trošku ty šábelský omáčky, ale hlavně to s tím prosím vás nepřežeňte, jo. Teď to balem bylo o fous. Já tam prostě chci, aby to bylo prostě víc, jakoby, aby to nebylo jen tak málo. Takže když tak, tam ještě něco můžu přidat. Jo. Jako jestli by vám to nevadilo, tak já bych tam ještě něco jakoby přidal. To dobrý. Prosím vás, nepřežeňte to, jo? Nebuďte já. Já potom z toho budu mít nemoce. Tak. Nedělejte prosím vás stejnou chybu jako já. Takže, jestli chcete, tak to klidně udělejte, ale vaše chyba to nebude, bude to moje chyba. Tak. A teď přijde na řadu náš milovaný sýr, který teda musím načnout. Který tam samozřejmě nebudu dávat celý, to zase jakože ne, ale nastrouháme tam. Tak, tímhle s tím to nastrouháme. Prosím vás, nebuďte jako já, nedělejte to po celém stole. Stůl to za vás nebude jest. Tak. Já si myslím, že dobrý. Teď to potom smetu. Tak. A už se asi skoro blížíme do finiše. Uvidíme, jako mně toho přijde třeba hrozně málo. Jako, jo. Takže... Hele, já tam ještě klidně něco přidám, vy, jestli třeba, jakoby, jestli už to třeba nějak hrozně, jakoby, najedený, tak
tak si tam už nic nepřidávejte, ale jakože hrozný hlad, takže si tam ještě něco přidám. Tak, já jsem se tady hezky naloupal mrkev, hezky, musíte uznat 10 z 10, tak já to jdu ještě opláchnout. Tak a tuhle celou mrkev nakrájíme. Nakrájíme. Tak. A ještě to nakrájíme. Tak. Já to radši nechám být a můžeme to přesunout rovnou do našeho jakoby salátu. Tak. No, nevím. No. Tak. A krásně zamícháme. No, já si myslím, že toho je asi hezky o dost líp. Hezky jako o dost víc je tam toho, takže už se nemůžu dočkat. No. A jestli jste si mysleli, jako že tady něco budu vařit, tak já už jsem vážně neměl nápady, jakoby, co bych mohl vařit, takže tohle mi přišlo celkem jednoduchý, takže tak ještě tady budeme tak chvilku míchat, tak. Tak. A já si myslím, že máme hotovo. Tak lidi, a mě teď zajímá už jenom jediný. Jestli se tohle, ne, nemyslím, jestli se tohle dá žrát, ale jestli se tohle dá ochutnat, tak uvidíme. Jakoby, ta hořčice by tam možná nemusela být, ale je to vynikající. Prostě tam vy necítíte vůbec žádný ty suroviny skoro. Teda na tu mrkev a ale jinak by tam vůbec jako skoro necítíte to pálivý. Jsem tam přidával a jako trošku to tam jde cítit, ale ne zas tak moc. Ale já bych řekl, že celkem dobrý, jakoby. Jak to vypadá. No to takový jako dobrý jídlo. A já řeknu jenom k tomu jediný. Dá se to ochutnat, což je dobrý. Tak a my už jsme na konci videa, takže pokud se vám tohle video líbilo, můžete tady zanechat like. Odběr, zvoneček, sdílejte tohle video všem kamarádům, ať se na tohle video klidně můžou podívat. Já se s vámi loučím a čus!